jak vyprávíte o nějakých důležitých nebo zásadních okamžicích svého života? Jakým způsobem mluvíte o událostech, které vás nějak zásadně ovlivnily? Troufnu si říct, že v nich mluvíte v intencích předtím a potom. Předtím, než jsem šel na střední školu, tak jsem neznal lidi, kteří jsou teď mými nejlepšími přáteli. Předtím, než jsem měl řidičák, tak jsem nemohl jezdit autem sám. Než jsem uvěřil v Ježíše, tak jsem neměl rád lidi. A dneska se podíváme na ten Pavlův dopis do Galacie v podobných intencích, tady tou optikou. Apoštol mladým křesťanům píše a připomíná jim evangelium, pozvedá jich oči na Ježíše, na jeho ukřižování a vzkříšení a tady ty události ukazuje jako středobod historie lidstva. Tady ta událost je tak zásadní, že mluvíme o době předtím a potom. Mluvíme o době před Kristem a po Kristu. Je to tak významná událost, že podle toho dokonce datujeme svůj letopočet. Říkáme léta Páně 2021. Léta Pána Ježíše Krista 2021. Před Kristem. Anglická zkratka BC, Before Christ. Co do dějin, tak je to tak významný, že od tady těch událostí datujeme svůj letopočet. Ve starověku tady to bylo a nebylo obvyklý. Ve starověku se letopočet uváděl od doby, kdy vladař usednul na trůn. A to samozřejmě přinášelo velice komplikovaný přepočítávání letopočtů a jak dlouho nějaké události trvaly. Jsem moc rád, že můžeme říkat léta Páně 2021. A ne v 8. roce prezidentování Miloše Zemana se staly tyto události biblickým jazykem. V našich příbězích ale tady ty události mají ještě mnohem hlubší rodinu a rovinu. Rodinu z nás dělají ty události, ale mají hlubší rovinu v tom, že díky Ježíši můžeme vírou vstoupit do budoucnosti, kterou pro nás Bůh má. Díky Ježíši a díky víře v ní vstupujeme do nového věku. Ne do starého věku, který byl předtím, ale do nového věku, který se odvíjí od té doby, potom. Potom, co jsem uvěřil, tak Ježíš začal měnit můj život. Týká se to nás samotných a díky Kristu můžeme vkročit tady do toho nového věku, do nové budoucnosti, a do duchovní dospělosti, do svobody od zákona. Můžeme vkročit z otroctví do svobody. A díky Ježíši můžeme v minulosti nechat to, co nám brání naplno ho následovat, naplno vkročit do života, který je charakterizovaný novou identitou, novým posláním a novým společenstvím. A Pavel začíná velice podobným slovem. Já s váma přečtu konec 3. a začátek 4. kapitoly 3.23 až 4.7. Na Bělanskou mrtě jsem si tady nedal záložku. Dokud nepřišla víra, byli jste zajatci, které zákon střežil pro chvíli, kdy víra měla být zjevena. Zákon byl tedy naším dozorcem až do příchodu Kristova, až do ospravedlnění z víry. Když však přišla víra, nemáme již nad sebou dozorce. Vy všichni jste přece skrz víru syny Božími v Kristu Ježíši. Neboť vy všichni, kteří jste byli pokřtěni v Krista, jste také Krista oblékli. Není už rozdíl mezi Židem a pohanem, otrokem a svobodným, mužem a ženou. Vy všichni jste jedno v Kristu Ježíši. Jste-li Kristovi, jste potomstvo Abrahamovo a dědicové toho, co Bůh zaslíbil. Chci říci, pokud je dědic nezletilý, ničím se neliší od otroka, ač je pánem všeho. Je podřízen poručníkům a správcům až do doby, kterou otec předem stanovil. Tak i my, když jsme nebyli dospělí, byli jsme otroky vesmírných mocí. Když se však naplnilo stanovený čas, poslal Bůh svého syna, narozeného z ženy, podrobeného zákonu, aby vykoupil ty, kteří jsou zákonu podrobeni, tak, abychom byli přijati za syny. Protože jste synové, poslal Bůh do našich srdcí ducha svého syna, ducha volícího Abba, Otče.
A tak už nejsi otrok, nýbrž syn. A když syn, tak tedy z boží moci i dědic. Velice povzbudivý text a hodně častokrát se tam opakuje předtím a potom. Než přišla víra v Krista, tak jste žili starým způsobem. Ale díky němu teď žijeme novým způsobem. Máme novou identitu božích dětí. Máme nový dědictví, máme nový poslání, nový zaslíbení. Německý teolog Johann Christian Konrad von Hoffmann představil v 19. století koncept dějin spásy v odborné literatuře Heilsgeschichte, jedno asi z 10 německých slov, co umím. Tady to pojetí se dívá na historii lidstva z pohledu Bible a konkrétně optikou toho, jakým způsobem Pán Bůh se sklání k lidem, jakým způsobem zachraňuje člověka, jakým způsobem pomáhá člověku vymanit se z moci zla, smrti a hříchu. Tady to pojetí se dívá tím božím záchranářským způsobem a rozděluje dějiny na jednotlivé etapy, které se postupně posouvají od příběhů jednotlivců. Začalo to Adamem, pak se Bůh sklánil k jednotlivcům, k Abrahamovi, k Noemovi, k Izákovi, k Josefovi. A vždycky je zachraňoval, ale bylo to pouze vztah Boha s jednotlivcem. Pak otevřeme knihu Exodus a najednou tam čteme novou etapu. Už tam není jednotlivec, už je tam národ. Pak je další etapa, kdy ten národ dostává smluvní vztah s Bohem, že uzavírají s Bohem smlouvu, která je charakterizovaná tím, co Pavel nazývá zákon. Na hoře Sina je vydán zákon, tam jakoby podepíšou smlouvu s Hospodinem. Vy budete můj lid, já budu váš Bůh. Tady to jsou pravidla našeho vzájemného fungování. A vydání zákona, uzavření smlouvy na Sinaji a další etapa, která přišla hned po zákonu, tak byla etapa obětí. Když jste zhřešili, musela se přinést oběť, která pomohla částečně zakrýt vaši vinu dočasným způsobem. Když člověk zhřešil, tak musel zaříznout beránka, aby byl smytej jeho hřích. Za každý provinění, za každý přestupek zákona se zařezávaly zvířátka na oltáři. A další smlouva přišla s Davidem a Jeremiášem, která zaslibovala trvající boží přízeň, trvalou boží spásu a tady ty dějiny toho božího sklání se od jednotlivce přes národ, přes smluvní společenství božího lidu, přes zaslíbení nový smlouvy, tak to se skutečně naplnilo v Ježíši Kristu. On je ten pravý druhý Adam, který učinil konec všemu hříchu. Jako skrz prvního přišel hřích, tak skrz druhýho Adama Ježíše Krista byl učiněný konec hříchu. On je ten pravý Noé, protože když se staneme součástí jeho rodiny, tak jeho rodina je zachráněna. On je ten pravý Abraham a v němž docházejí požehnání všechny národy. On je ten pravý Izrael, ten boží lid, díky kterému se stávají spolehlivou pravdou všechna boží zaslíbení. V něm kulminuje tady ta historie spásy. Tady to kulminuje v Ježíšově životě, díle, smrti a vzkříšení. A když to celý zjednodušíme, tak se dostaneme k tomu, co jsem říkal na začátku. Tady ty dějiny spásy rozlišují na dobu před Ježíšem a po něm. Zákon charakterizuje dobu předtím, víra charakterizuje dobu, která přišla potom. A apoštol Pavel tady tou myšlenkou otevírá ten náš text, když začíná slovy, dokud nepřišla víra. Dokud nepřišla víra, tak jsme byli v té době předtím, byli jsme v té době pod zákonem. A Pavel tím upozorňuje zároveň na další věc, a to je dočasná role zákona. Zákon byl Ježíšovým příchodem a jeho obětí v některých ohledech překonán a některé jeho části byly překonány a změnily svoji roli. Stejně jako role celého zákona se díky Ježíši, který zákon naplnil, změnila. Ta role se změnila z policajta na ukazatele. Zákon už nebyl ten policajt, který trestal každý provinění a stal se prokletím každému, kdo nedokázal obstát před 613 přikázáními Tóry.
ze zákona se díky Ježíši Kristu stává ukazatel, kdy nepomine ani jediná čárka zákona, jak říkal Ježíš, tak každá ta část zákona nějakým způsobem ukazuje na Ježíše. Vezměme celou knihu Leviticus, to je kniha, ve které se do detailu rozepisují všechny oběti, jakým způsobem se obětují holubice, jakým způsobem se obětují kozlové, jakým způsobem obětujete beránka, za jaký provinění jsou jaký oběti a velice do detailu. Když se podíváme na dokonalou oběť Ježíše Krista, tak celou tu knihu Leviticus můžeme vidět jako ten prst, který ukazuje na kříž a říká, on to dokonale naplnil. V něm tady to došlo pravýho smyslu a pravýho naplnění. Z role toho, kdo má hlídat a upozorňovat na naše selhání, se tak role zákona mění na toho, kdo celou svojí podstatou ukazuje na Ježíše, který ten zákon perfektně naplňuje. A Pavel píše hodně o minulosti. Píše o minulosti, že v době před vírou jsme byli nesvobodní, protože jsme byli v moci zákona. Že jsme byli nedospělí, protože zákon byl naším vychovatelem a byli jsme si navzájem nerovní, protože existovaly bariéry, které pro nás lidi bývají nepřekonatelné. Rozdělují nás. Díky Ježíši, ale naše nesvoboda, naše nedospělost i ta nerovnost mezi náma může být překonána, protože Ježíš, víra v něj a jeho duch je mnohem silnější pouto než to, co nás rozděluje a odděluje od sebe navzájem. On dokáže překlenout tady ty bariéry a uvádí nás do svobody, do dospělosti a do rovnosti vztahů a vzájemných vztahů jako božích dětí. Pavel psal, že před příchodem víry jsme byli nesvobodní, protože jsme byli pod mocí hříchu, oklamáni falešnými učeními, falešnými modlami a byli jsme doslova jako zajatci v táboře střežení tím dozorcem. Byli jsme střežení a uvězněni v jeho moci. A jedna z rolí zákona, která se tady k tomu váže, je ta role toho policajta, role diagnostická. Role, která může stanovit diagnozu, to znamená ukázat, co všechno je špatně, kde nedostačujeme, kde selháváme. Ale takový zákon pouze jako diagnoza nemůže dát život, nemůže proměnit naše srdce, nemůže změnit naše jednání, naše životy, naše smýšlení. Nedokáže přinést odpuštění a smíření. Zákon, který nás vězní a hlídá, tak nás usvědčuje jako hříšníky tím, že odhaluje naše přistoupení a místa, kde my selháváme. Staví nás tak do bezvýchodné situace a my se skutečně stáváme těmi zajatci pod prokletím zákona a zbývá nám jediné. Doufat v pomoc zvenčí. Doufat v pomoc zůry. Doufat v pomoc, kterou Bůh posílá v Ježíši Kristu. Spolehnout se na jeho milost spíš než na svoji spravedlnost. Pomoc, která přichází od Boha v podobě Mesiáše, který nás vysvobodí z moci hříchu. Druhá věc, o který Pavel píše, tak píše, že před příchodem víry jsme byli duchovně nedospělí. Víte, jak se slovinsky řeknou děti? Otroci. Mně se to líbilo, to, že apoštol Pavel i otroctví zmiňuje v tom textu. Zmiňuje, že děti nemají o nic větší práva než otroci, dokud nedospějou. Jak děti, tak i otroci potřebují dozor, který je hlídá, který dává pozor na to, aby se chovali správným způsobem, který usměrňuje jejich chování a má za úkol zabránit tomu, aby se jim něco stalo. A přesně takovou roli přisuzuje Pavel zákonu, když ho nazývá dozorcem nebo vychovatelem. A v tom původním slovu, který zní pedagogos, pedagog, tak to český slovo pedagog z toho vychází, ale antický pedagog fungoval jinak. V řecko-římské společnosti byla jeho role jiná. Byl to otrok, který byl zaměstnaný rodinou v řeckých a římských rodinách a staral se o chlapce ve věku zhruba od 6 do 16 let do jeho dospělosti. Dohlížel na jeho chování,
a doprovázel ho jak doma, tak kdykoliv opustil domov. Například, když šel do školy, že ho doprovázel do školy a ze školy, hlídal ho doma, měl i svěřenou jistou autoritu, co do výkonu trestu. Když dítě zlobilo, tak říká se, že častokrát byl vyobrazován s rákoskou v ruce. Přísný učitel. Tomu nasvědčuje i ten fakt, že to slovo paidagogos je složený ze slov pais a ago. To znamená chlapec a vést, ten, který vede děti, ten, který doprovází chlapce. Ten, kdo vodí děti do školy, ten, kdo doprovází děti ke správnému jednání. Takže je mu dána ta role nejenom doprovázející, ale i ta korekční. A tady ten typ vedení a doprovázení je hodně potřeba v jistém věku, v jistý vývojový fáze. Dokud jsme byli nedospělí, potřebovali jsme takového pedagoga. Když chlapec dospěje, tak už nepotřebuje doprovod, který mu bude koukat přes ruce, který ráku zkoušel jen přes prsty a řekne, umí si ruce, vyčisti si zuby, vynes odpadky, neplivej z okna. Nebo ta korekční role, jestli si nepospíšíš, přijdeme pozdě. A jestli ten koš nevyneseš, vychovatel tou hrozbou trestů získává poslušnost, která je vnější, která je vynucená. A tady ten typ výchovy a vedení je dočasný. Končí dospělostí dítěte. Dospělostí je překonán a podle Pavla ten účel zákona spočíval v té jeho hlídací funkci. A tady ta dozročí funkce byla překonána příchodem víry, to znamená novým věkem, který přichází v Kristu. A podobnou metaforu Pavel používá u dalšího obrazu nedospělosti, když mluví o dědicích. Když je dědicem nezletilé dítě, tak se v ničem moc nelší od otroka. Přestože mu patří všechno, tak než dospěje, tak je tam nějaký správce, je tam někdo, kdo hlídá, kdo se ho snaží vést k tomu, aby pochopil, co to znamená veškerý ten jeho majetek, jak se o to postarat. Sice jsou majitele a pány všeho kolem sebe, ale dokud nejsou plnoletí, tak jsou na tom prakticky stejně jako otroci. Ale pak s příchodem víry, s příchodem dospělosti se všechno mění, protože najednou se z otroka stává pán, z té nesvobody vkračuje do svobody. Najednou je mnohem důležitějším akcentem ne jeho nezpůsobilost, nekompetence, ale jeho synovství. On je synem toho našeho pána, proto je dědicem, proto patří to, co je kolem nás. Nemůžou si dělat, co chtějí, nemají plná práva, mají nad sebou poručníky, kterým jsou podřízení a kteří rozhodují za ně. Až do okamžiku, kdy přichází víra. Až do okamžiku, kdy jsme poznali Ježíše Krista, tak jsme duchovně taky byli takový ti nedospělí, kteří potřebovali nějaký vnější vedení, které usměrňovalo naše chování. A tady to vnější vedení si hledáme ve všem možném. Někdo si ho hledá v penězích, někdo si ho hledá v rychlých autech, někdo si ho hledá v tom, kolik si získá následovníků na sociálních sítích, někdo si ho získává v moci, někdo v tom, jaký impérium vybuduje. Je to Ježíš, kdo nás osvobozuje do skutečného života. Před příchodem víry jsme si byli nerovní. Mezi lidmi byly a jsou rozdíly, které jsou pro někoho nestravitelné. Některé rozdíly jsou tak velký, že se stávají nepřekonatelnou překážkou v tom, aby jsme se s někým bavili. Jiné rozdíly nejsou kritický, ale stejně rozdělují společnost. Bohatí a chudí, vzdělaní a nevzdělaní, zdraví a nemocní, voliči pravice, voliči levice, řidiči a cyklisté, Češi a Němci. Pavel zmiňuje rozdíly etnické, židé a pohané. Zmiňuje role nebo rozdíly sociální, mluví o otrocích a o svobodných. A zmiňuje genderové rozdíly, muži a ženy. Těch rozdílů by se dalo najít mnohem víc, ale o to Pavlovi nejde. Pavel říká, že to, co nás spojuje, je silnější než to, co nás rozděluje. Ten, který nás spojuje,
ta naše jednota s Kristem, naše víra v Krista, to, že nám patří Duch Svatý, nebo spíš my patříme jemu, to, že jsme vírou oblíkli Krista a stali se součástí jeho rodiny, je základem pro mnohem silnější společenství než věci, kterými se ho snažíme rozdělovat. My a oni už v Božím království nemá místo. Byly řecké a římské kulty, které tvrdily, že ignorují sociální rozdíly, jak to zmiňuje Pavel. Existovaly sekty, které říkali, ale u nás je taky rovnost. Některým se to spíš nepovedlo, než povedlo. A další fakt je, že tehdy být součástí nějaký sekty byla velice nákladná záležitost. A tak a možná uvnitř toho společenství byla rovnost, ale vlastně už byly vyčleněni ze společnosti tím, že to bylo pouze pro bohaté. Těsná jednota s Kristem je mnohem silnější než všechny rozdíly, které mezi lidmi existují. Vzhledem ke spojení s Kristem, tady ty rozdíly postavení ve společnosti už nejsou tak zásadní, už ztrácí svůj význam. Tím Pavel nechtěl říct, že ty rozdíly neexistují, ale chtěl ukázat, že to, že se držíme Ježíše, je pro nás důležitější, než to, že jsme každý jiný, každý ho baví něco jiného, že já radši poslouchám jinou hudbu než vy, že mě se líbí jiný umění než vám, že mi chutnají jiný jídla než vám, tady to není důvod, aby jsme se spolu nebavili. To, že volíme jiný politický strany, není tak důležitý jako naše jednota v Kristu. Před příchodem víry jsme si nebyli rovní a rozdělovali nás propasti, který mezi námi vygloubila společnost, který mezi námi vyhlubuje falešné učení, který mezi námi vyhlubují modly, kterým jsme sloužili. Ale ten, který nás spojuje, je silnější než předsudky, který nás rozdělují. Je silnější než předsudky, zvyky, tradice, představy a stereotypy. Obvykle se necítíme příliš příjemně s lidmi, se kterými si tolik nerozumíme. Přesto díky Ježíši se církev stává společenstvím, kde každý má svoje místo. Církev může být společenstvím, kde to, že jsme Ježíšovi, je mnohem důležitější, než to, že jsme takový a makový a jiní a další. Přirozeně vyhledáváme společnost těch, s kterými je nám dobře, se kterými si rozumíme, kterým se podobáme. Ale to neznamená, že brány Božího království, církve, zavřeme všem, kteří jsou jiní než my. Ježíšovo vykoupení sebou přináší jednotu, která může všechny tady ty propasti, kterými ze sebou vyhlubujeme, překonat a stát se tak realitou nebo ochutnávkou reality Božího království mezi náma. Ty dřívější důvody k rozdělování s Kristem a s příchodem víry pominuly. Už nejsou to nejdůležitější, protože svobodně můžeme přistupovat jedni k druhým. I když to nebude vždycky jednoduchý, ale k tomu nás zmocňuje Bůh svým duchem, vírou, jednotou a společenstvím, kterým nás povzbuzuje. A taky se můžeme podívat do přítomnosti, nejenom do minulosti, na to, co nás kdysi rozdělovalo, na to, co nás činilo nedospělými nebo nespůsobilými, než přišla víra. Pavel píše o přítomnosti, která je důležitá. A je důležitý koukat do přítomnosti, nejenom pouze do minulosti. Nebo se vám stane to, co kdysi mě, že takhle jsem koukal přes rameno a nabral jsem lampu a hodně to bolelo. A jako dětem se to určitě stalo každému z vás, že jste koukali někam jinam a zahučili jste do příkopu nebo jste nabourali nějakou tyčku. Není to nic těžkého. Tím, že se budeme ohlížet přes rameno do minulosti, tak nám může unikat to, že už náš pohled bude někam jinam než na kříž. Někam jinam než na realitu, do které nás Bůh uvádí. Tady to důležité sdělení Pavel Galackým předává a znovu a znovu ukazuje na evangelium, znovu a znovu ukazuje na Ježíše. Aby se nekoukali jenom do minulosti přes rameno, co nás rozdělovalo. Aby jsme nemuseli přemýšlet, proč můžem nebo nemůžem tam toho přijmout, co kdysi udělal. Díky Ježíši můžeme věřit víru druhým lidem. Díky Ježíši můžeme věřit společně, jako jeho církev.
Pavel povzbuzuje především ty, kdo zapomínají, a ty, kteří se na to zrovna necítí. Protože právě procházíte něčím těžkým, protože právě se vám zdá, že jste provedli něco neodpustitelného. Pavel připomíná, vy patříte Bohu, vy jste Kristovi. Patříte Ježíši Kristu a v něm máte dospělost, v něm máte svobodu a v něm máte základ jednoty našeho společenství. Patříte Kristu a to je od téhle chvíle důležitější, než to, že jste běloch, černoch nebo Aziat. Patříte Kristu a to je pro vás důležitější, než to, že jste chudý nebo bohatý, živnostník, milionář nebo student. Jste boží děti, jste dědicové Abrahamových zaslíbení, nositeli Ducha Svatého, ti, kteří na sebe oblíkli Ježíše Krista víru. Máte Ducha synovství, Otce v nebesích a vykupitele, který vás uvádí do nového života. A tak už nejste nesvobodní otroci, ale jste boží synové a boží dcery. Už nejste pod přísným dozorem zákona, protože žijete pod boží milostí. Už se nemusíte snažit usmířit Boha pro svůj hřích, protože jste oblékli Ježíše Krista. To, že jsme uvěřili, tak Pavel používá metaforu, vy jste na sebe oblékli Krista. A někde v knize skutku je to pak obráceně, že Duch Svatý na sebe oblékl, nevím, jestli Petra nebo Pavla, ale to není důležitý. Že vírou, když dáme prostor Bohu, aby jednal, tak Duch Svatý na sebe obléká Davida, Duch Svatý na sebe obléká míru. Nebo my oblíkáme Ježíše Krista na sebe. Jeho synovství, jeho dospělost, jeho spravedlnost, jeho moc. Pavel zdůrazňuje, že Ježíš přišel jako boží syn, narozený z ženy a podrobený zákonu, aby nikdo nemohl namítat, že tady to nemůže být pro mě, že já jsem provedl něco, díky čemu si to nezasloužím. Že s Ježíšem nemůžu mít nic společného, protože on byl přece boží syn, já jsem jenom člověk. Pavel říká, ne, Ježíš byl stejný člověk jako ty nebo já. Ježíš byl stejný člověk, protože se narodil z ženy. Byl podroben zákonu, stejně jako jsme mu byli my. Pavel píše, že Ježíš byl člověk z masa a kostí, jako my. Že byl podroben tomu neúprosnému zákonu, stejně jako my. A že za nás před zákonem obstál. A proto na sebe víru můžeme oblíknout to, že on obstál, jeho spravedlnost před zákonem. A můžeme přijmout jeho synovství. Vírou jsme s Kristem úzce spojeni, tak jako já jsem úzce spojen s košilí a kalhotama, který mám na sobě vírou oblíkám Ježíše Krista. Doslova píše, že vírou jsme se oblékli v Krista. A to spojení je tak úzký, že nejenom překonává naše vnější rozdíly, který Pavel psal, muži, ženy, otroci svobodní, židé, pohané, nesměřitelný kategorie v tehdejší době. Přesto díky Kristu tady můžeme nacházet jednotu. Taky to znamená, že vstupujeme do nového života, který popisuje jako svobodu dospělosti. V římské společnosti si dospívající mladík odkládá dětské roucho a oblíká si toho dospělého muže. A spolu s tou toho na sebe oblíká veškerý práva a povinnosti římského občana. Pavel připomíná, jak bylo důležité to rozhodnutí víry, když život předtím označuje za život nedospělý, život v nesvobodě a život v rozdělení. A možná jsou nějaké chvíle, které nás nutí myslet si, ale tak tady to rozdělení je větší, než na co Ježíš stačí. Nebo já jsem udělal něco tak hroznýho, že já teď přece nemůžu mezi vás přijít. Nebo se necítím, nebo se pořád plácám v tom stejným a ne z toho ven. Nejsme na to sami, protože Ježíš je naši cestou ven. Ježíš vás vykoupil, aby vás Bůh mohl přijmout za svoje děti. A tak si můžeme poslechnout Pavlova slova ještě jednou. Vykoupil ty, kteří jsou zákonu podrobeni, tak abychom byli přijati za syny. Protože jste synové, poslal Bůh do našich srdcí ducha svého syna, ducha, který volá Abba Otče.
A tak už nejsi otrok, ale syn. A když syn, tak z boží moci i dědic. Na závěr se vrátím k tomu přísnému vychovateli. Napadl mě Igor Hnízdo z filmu Obecná škola. Stal se tím přísným vychovatelem, dozorcem, který dohlížel na ty kluky, když vybočili z lajny, tak dostali přes prsty, dostali tou rákoskou. Byl to přísný vychovatel a jeho role byla dočasná. Protože když ti kluci dospívali postupně během toho školního roku, tak ta rákoska byla potřeba míně a míně a nakonec ji zlomili. Jeho působení nakonec pro hlavního hrdinu filmu vedlo k tomu, že to posílilo jeho vztah s jeho vlastním otcem. Tady to může být tohle zákona, že to posílí vztah s naším nebeským otcem. Doslova tatínkem, Abba, je to nejintimnější oslovení rodiče, otce, tatínka. A to je moje naděje a moje přání sobě i vám. Aby když se podíváme na zákon, tak já měl svoji roli toho přísného vychovatele. Ale v konečném důsledku má naše zraky pozvednout ke kříži, aby jsme mohli vírou oblíknout Krista. A aby jsme mohli přijmout synovství, dospělost, sjednocení a pak dědictví všech zaslíbení, kterých je Bible plná. Začalo to u Adama, přes Noého, přes Abrahama, Izáka, Jákoba, Josefa, Davida, Izajáše, Jeremiáše, Ezechiela, všechny ty veliký zaslíbení, které jsou v Bibli, tak si vírou v Ježíše Krista můžeme přivlastnit. Protože vírou se stáváme sjednocení s ním, s tím, v kom se naplnily všechny tyhle velký zaslíbení. A vírou se stávají i naším dědictví. Vírou se stáváme boží děti. Tak moje přání sobě i vám je, aby tady ta nová identita, kterou jste přijali v okamžiku, kdy jste uvěřili, to, že jste srostli s Kristem, to, že jste na sebe oblíkli Krista, to, že občas máme ty úžasné okamžiky v životě, kdy naopak Duch Svatý si oblíkne Davida a vykoná nějaký velký čin, kterýho já nejsem schopný. To je skvělý. Ale základem naší identity taky může být to, že my jsme vírou oblíkli Krista, jeho spravedlnost, jeho synovství. A pak to, co nás rozděluje, už není tak důležitý, jako ten, který nás spojuje. Tak se ho řešme.